Uzavřený infuzní systém Cytoset společnosti B. Brown je součástí konceptu bezpečné infuzní terapie, jehož cílem je ochrana zdravotnického personálu i pacientů. Nabízí zdravotníkům bezpečné a uživatelsky přívětivé řešení podávání cytostatických léků. Pokrývá celý proces od přípravy léku v lékárně přes aplikaci léku pacientovi až po likvidaci celého kompletu. V tomto videu si v detailu představíme správný postup bezpečné manipulace se soupravou Cytoset při aplikaci cytostatických léků. Nejprve si ukážeme, co všechno budete pro správnou aplikaci cytostatických léků pomocí soupravy Cytoset potřebovat. Soupravu Cytoset, proplachovací infuzní roztok, příslušná léčiva a Cytoset Mix, eventuálně infuzní pumpu, v našem případě B. Brown Infuzomat Space. Prvním krokem je zavedení trnu infuzního setu do lahve s infuzním roztokem. Nejprve uzavřete ventil zavzdušnění na trnu infuzního setu. Poté zaveďte trn setu do nádoby s infuzním roztokem a odvzdušněte set pomocí infuzního roztoku. Kapkovou komůrku přitom držte dnem vzhůru a naplňte ji alespoň z jedné poloviny. Naplňte celou infuzní linku roztokem. Díky uzávěru Prime Stop zůstává set uzavřený i během fáze plnění. Pokud u vás na oddělení používáte infuzní pumpu B. Brown Infuzomat Space, odvzdušněte stejným způsobem i silikonový segment setu Cytoset Infuzomat Space, který se vkládá do infuzní pumpy. Pro správné odvzdušnění držte tento segment při napouštění obráceně. Dalším krokem je připojení první soupravy Cytoset Mix. A nyní se můžeme přesunout k pacientovi. Odstraňte ochranný uzávěr bezjehlového konektoru na hlavním infuzním setu a uzávěr Prime Stop na soupravě Cytoset Mix. Připojte zelený konektor soupravy Cytoset Mix na bezjehlový konektor. Jakmile uslyšíte zacvaknutí, jsou oba sety bezpečně spojeny. Proveďte poslední kontrolu celé soupravy. Pokud je vše v pořádku, připojte set k pacientovi. Nyní můžete zahájit infuzi s lékem. Uzavřete bílou svorku na hlavním infuzním setu, otevřete bílou svorku na setu Cytoset Mix a tlačkou pusťte infuzi léku. Při použití infuzní pumpy B. Brown Infuzomat Space zaveďte odvzdušněný set Cytoset Infuzomat Space do infuzní pumpy. Postupujte podle návodu k použití. Proveďte poslední kontrolu celé soupravy. Pokud je vše v pořádku, připojte set k pacientovi. Nyní můžete zahájit infuzi s lékem. Uzavřete bílou svorku na hlavním infuzním setu, otevřete bílou svorku na setu Cytoset Mix a spustíte infuzi léku infuzní pumpou. Po vyprázdnění infuzní nádoby s léčivem uzavřete svorku na Cytosetu Mix v blízkosti bezjehlového konektoru. Poté otevřete bílou svorku na hlavním infuzním setu a linku propláchněte. Jestliže jste chtěli podat pouze jeden lék, proces je v tuto chvíli u konce. Pokud léčba vyžaduje použití více než jedné terapie, prostřednictvím bezjehlových spojů lze připojit až 4 sety Cytoset Mix. Postup připojení a proplachů je stejný jako u prvního setu. Po poslední infuzi léku hlavní infuzní set znovu propláchněte. Celý uzavřený systém odpojte od pacienta a zlikvidujte doporučeným postupem pro likvidaci cytostatických léků. Jednotlivé sety s podanými terapiemi se nerozpojují, systém se likviduje jako celek. Uzavřený infuzní systém, jehož součástí jsou Cytoset a Cytoset Mix, zvyšuje bezpečnost celého procesu podávání cytostatik pro pacienty i zdravotnický personál. Pokud máte zájem o detailnější informace o produktech řady Cytoset, obraťte se na obchodní zástupce firmy B. Brown.